Můj problém určitě. Určitě ne, to jako ne. Tvůj problém. Mám problémy doma. Občas. To máme všichni. A ty si To máme řešíš, já ty všichni. si vyřeším. No to já taky, jo. Ale nějaký poprosil, když mám problém, tak zavolám mechanika. Mechanik. Ne, tam jsou ty čudlíky, tam to musíš to, víš, to máš to. Zlatý lidi, zlatý lidi. Tak co jsi ode mě chtěl? Vlastně, Nic. hej, něco jsem chtěl, ale. Jestli si ty vypnul nebo zapnul. No, tak jo, jestli jsi to Tak vypnul. to já vlastně nevím, že jo. Ty to vlastně nevíš a nemůžeš to vědět. Poněvadž jsem to dal doleva a doleva to bývá vypnutý. No. No, ještě to vlevo. Počkej, ale když to cvak, šlo to? No. Když to cvak vypnul, tak to šlo? Když jsem to cvak doprava, tak to šlo. Tak to... No doprava jo. No. A když to pak cvak doleva. Tak to jsem docela vypnul. Tak to si udělal dobře. Mámo povídala s tím Hnátkem nespí. Ale lepš to teda. Abych s tím Hnátkem taky nespal teda, jako mezi náma. Hele, já ti dám radu. Hlavně nefoť. Hlavně nefoť. Nechytej. Já nefotím, já natáčím. No tak to jo. Tak ještě, že nás nefotí, ty vole. Ale, bude tady moje tácky? Jo, vlastně mě to je. Pardon. Hele, já jsem se jako probudil, já myslel, ty vole, Jak si dal ty vole? já myslel, že je ráno a že jedeme Prču by si zdal. na ten sjezd nebo něco. To A ono prej ještě jako, ne, ještě ráno ne, nebo ne ještě noc. ono je půl osmá. To je pravda? No. To si děláš kus. No. Náhodou mi někdo nevolal, ne. Telefon Ale to máš 3 nepřijatý, a já jsem všechny, neboj se, já jsem to všechno Řídil jsem. Oakland. Oakland. Ne, to všechno vyřídil. Nějaký dvě polomanželky a nějaký chlap. No, chlapou vůbec, ale Chlapa nebrat. chlapa nebrat. Chlapa neber. A ty polomanželky byly... Blanka, jedna. Jaká Renata prej, jsem slyšel. Blanka, ale tu jsem v životě neznal. O ty vůbec nemluv. Dobré. Tu jsem vůbec... A Veronika prej ještě jedna, byla druhá. To by to byla Veronika, to bych jako Nika. Kamarád tady z naší ulice, taková ta drobná. No já budu drobná. Počkej, zaší ulice. V ulici nějaká drobná? To jsem ještě neviděl. Šachová, veď. No, ta je teda drobná. A ta Malá. Malá, hnusná s brejlema. Myslím, že neměla. Počkej, o kom mluvíš. Já to vypjá, počkej, já dám pauzu. Karol. Už jsem u vás. Čau. Ahoj, kamarádi. Ještě když mi to dílnu, Už jsem tady jedu. No. Už jsem tady, už Ty jsi tam občas zajel nebo tohle a ona tam zajela. To je si moc sranda. Vás, tady z No. naší ulice. Je to sranda. To byla z vaší ulice. No. To byla Renátka. Tak Renátka, no. Tu jsem mrděl, co by jako Co jsem byl jako starý blbec, stačilo. No. A ona na to myslela svý. Jareš, myslíš, že jsi byl sám? Ona stará na tebe vzpomíná. Tvoje paní? Ona, počkej, co máš mojí paní? Ty vole, voláš, Teď jsi říkal, stará na ní vzpomíná, nebo na mě. co máš mý paní, vole? Co máš mojí paní? Ne, Musím zastavit, jinak to bude průser.